Dobré ráno všem. Tak dneska jsem začínal své ráno předtím, než jdu do školy, stejně jako ostatní rána. Ráno se probudím, nějaká krátká meditace nebo dlouhá, snažím se o hodinu. A potom jít nakoupit, pak přijít s nákupem nebo zůstat venku v parku a jít cvičit. No ale když jsem na většinu tak nějak chodím a vybírám si, co si koupit, co je zrovna levný nebo co je v sezóně, co tam zrovna mají, nemají, protože si to každý den nebo týden mění, obměňuje. A dneska jsem narazil, ne že bych narazil, že bych na to narazil prvně, ale doteď jsem se tomu vyhýbal a to je durian. Tady ty kousky, co před mnou ležej. A no, jsem na to zvědavý. To je proto, že jednou jsem to chutnal, tak 4 roky zpátky ve Vietnamu a absolutně mi to nechutnalo. Ale zase za ty 4 roky se mohlo hodně, spoustu věcí změnit a taky se změnilo samozřejmě. A co jsem tady v Tajvanu, tak zatím moje to ovoce, který mi chutnal nejvíc, tak byl jackfruit, což je vlastně ovoce, který vypadá zvnějšku úplně stejně nebo podobně jako durian, akorát je sladký, má to jenom sladkou chuť, pak to má i hodně bílkoviny, je to prostě takový atypický ovoce celkově tím složením, že to nemá tolik obsahu vody a je to strašně sladký. No a durian, ten by měl být podobný, akorát ho lidi to nemají moc rádi kvůli tomu, že hrozně zapáchá, no a kvůli tomu, že teda neměl jsem v plánu jíst takhle brzo, ani jsem pořádně necvičil ještě a za chvíli už musím jít do školy, ale kvůli tomu, že tohle ovoce fakt smrdí, tak ho prostě musím sníst co nejrychleji, protože jinak by mi to buď smrdilo tady doma, anebo bych si to dotáhl do školy a to by mi měla asi spolužáci rádi. No, normálně nějaký ovoce ráno, který má velký obsah vody, takže třeba ananas, papáje nebo vodní melon, ale dneska se musí kvůli tomu udělat menší výjimka. Tak jdeme na to. Sám nevím, teda nejradši bych si koupil jenom jeden kousek, ale oni nikde mi to nedovolil, takže hold, jsem si koupil 3 a další věc, která je taková, která mě od toho odrazila ještě dlouho, je to, že vlastně durian je to nejdražší ovoce, který se dá vůbec koupit, takže tady 3 maličký kousky stály 3x víc, jak tady to všechno, co tady vidíte. Tady těch 6 papáj a 3 menší ty ananasy. Takže je to fakt raketa, takže člověk si rozmyslí, jestli prostě utratí takovýhle peníze, něco, co mu nechutná, ještě mu z toho bude špatně, anebo to prostě zkusit. No, tak dneska na to přišel čas a jdeme na to. A no. Ach jo. Musím říct, že ten zápach není tak hrozný teda. No. Trošku, ale ono to asi to bylo nějakým mrazáku to vypadá, protože je to hrozně studený. No, to jsem teda zvědavý. Oh. Teda. Vůbec nevím, jak tu chuť popsat. To je, jak kdybych kousnul do nějakého polštáře nebo cukrový vaty. A je to takový nasládlý. Trošku tam cítím ten zápach, ale ne tolik, takže dá se to. A není to vůbec špatný, je to fakt dobrý. Hmm.
Tak tohle bych nečekal. Výborný, výborný. Má to takovou sladkou máslovou příchuť. Ta konzistence je prostě úplně zvláštní. Takový jemný máslo. Sladěučký jemný máslo. Možná jako divný karamel mixnutý s nějakým červeným vínem. Wow, ale musím teda říct, že jsem fakt rád, že jsem do toho šel, protože tohle je úžasný. Ale určitě to nebudu kupovat každý den nebo jednou týdně, ale myslím si, že se to uvidím pořád na trzích, tak si to třeba jednou měsíčně za ty 200 dám. Takhle ty 3 kousky. Tak teď nevím, čím to je, že je to tak dobrý, a nebo proč mi to ve Vietnamu nechutnalo, ale je to úžasný. Tak já jdu na ten zbytek a teď už vás nebudu dušit, nebo ne, ať tady nepozorujete jakým. Samozřejmě tohle sladké ovoce, takže se nedá kombinovat třeba s ananasem, takže to pak zkusím doplnit těma od ty papáje a ananasy si nechám třeba na oběd. Tak se mějte, no a když tohle ovoce uvidíte, tak mu i přes ten hrozný zápach zkuste dát ještě příležitost. A když vám to poprvé nebude chutnat, tak možná za pár let bude čas na tomu dát ještě i druhou příležitost, tak jsem to zkusila. Fakt super. Tak ahoj.